Nezvykle bouřlivou atmosféru měl v pořadí už 7. sněm Komory záchranářů zdravotnických záchranných služeb České republiky, který se o víkendu konal v Olomouci. Účastníci na něm ostře odmítli snahy bývalé ministryně zdravotnictví Dany Juráskové, která chce do zákona prosadit vznik nové megakomory pro všechny nelékaře a sloučit do ní všechny menší profesní zdravotnické organizace. Komora záchranářů proti aktivitě Juráskové sepsala petici, kterou chce předložit ministru zdravotnictví a vládě. Ten problém má dva rozměry. Jedna věc, že vůbec něco takového by mělo vzniknout, ač to pravděpodobně nepotřebujeme, ale pokud nás přesvědčí o tom, že to potřebujeme takovým způsobem zorganizovat, pak ať takový zákon připraví vláda nebo ministerstvo, ale ať to nepřipravuje bývalá ministryně paní Jurásková, která je jednou z nás, má jednu takovou menší profesní organizaci, ale protože ona i v dnešní době má ty kontakty a sedí na ministerstvu v té komisi, která to připravuje, tak má tu jedinou možnost si to tam připravit, což znamená, že s náma ostatníma může akorát tak zamíst. Komora záchranářů má celkem 270 členů. Združuje nelékařské zaměstnance záchranných služeb i nemocničních oddělení Urgentu a ARO. Prosazuje jejich zájmy a stará se o jejich další vzdělávání. Máme od loňska výborně zpracovaný program specializačního vzdělávání. Je to další vzdělávání pro zdravotnické záchranáře, kde se skutečně už by měli naučit nejenom teorii, ale měli by získat obrovské praktické dovednosti a návyky, aby prostě ty výkony všechny uměli naprosto bezpečně a měli teda oprávnění je provádět. Sedmý sněm byl volební. Staronovým prezidentem se stal olomoucký záchranář Drahomír Sigmund. Součástí sněmu byla také odborná konference, tentokrát na téma varovné kazuistiky.